Dobrý den, dnešní interview bude celkem netradiční. Jsou sice prázdniny, ale i přesto se vám hlásíme tak trošku ze školy. My jsme s kamerou přijeli natáčet rozhovor přímo do bývalé jednotřídky v obci Nová Veska na Olomoucku. Náš dnešní host je herec, ale kvůli jeho rolím jsme si ho sem nepozvali. Zažil toho totiž docela dost. Od první republiky přes druhou světovou válku, kde přežil dokonce i Osvětim nebo Terezín. A pronásledován byl i tou druhou totalitou. Já jsem velice rád, že zde dneska mohu přivítat pana Luďka Eliáše. Dobrý den. Dobrý den. Děkujeme vám, že jste nás pozval sem k vám na chalupu. Dnešní interview bude netradiční díky našemu dnešnímu obsazení. Jsme tady totiž tři. Doplňující dotazy bude klást profesor dějepisu a ředitel gymnázia Edukanet Ostrava Marek Šimoňák. Dobrý den i vám. Dobrý den. Pane Eliáši, začněme úplně od začátku. Jaké máte vzpomínky na dobu první republiky? Pro mě to byla doba mého dětství a mého takového ještě útlého mládí. A poněvadž jsme byli takzvaná středostavovská rodina, můj otec byl správcem cihelny, později dokonce spolumajitelem, maminka pracovala jako účetní nebo jako kancelářská síla, takže i když jsme si nemohli, jak se říká, nějak vyskakovat, tak jsme žili celkem klidným životem, snad až do doby hospodářské krize, kdy se nestavilo, takže cihelna neprosperovala, hrozil jí krach, tatínek šel dělat někam nějakého úředníka, aby uživil rodinu, ale to mě tenkrát moc nepoznamenalo, já jsem byl žáček školou povinný a až vlastně do roku 1938 do Mnichova a potom do roku 1939 jsme žili, dá se říct, spokojeně. Když nastoupil začátek války, tak vám bylo 16 let. Mně bylo 16 let, jsem 23. ročník, to znamená v té době jsem byl studentem reálného gymnázia ve Slaném, kde jsem se také narodil a vzhledem k tomu, že moji rodiče byli židovského původu, tak velmi brzy jsem pochopil takovou tu hrozbu, která znamenala pro náš národ a pro lidi mého druhu, zvláště z nacistického Německa. To bylo téma v naší rodině od mého 14. roku přibližně. A když mě bylo 16, tak skončila Československá republika, proměnila se v protektorát Čechy a Morava. Začaly tady platit norimberské zákony, já jsem nemohl dále studovat, ani jsem se nemohl něčím vyučit, ani to nebylo dost dobře možné, a tak jsem, jak se říká, šel k lopatě. Pracoval jsem jako pomocný dělník, úředníků, udlaždičů, několik měsíců na kladenské šachtě Majrau. A to až do doby, nežli jsem dostal spolu se svou rodinou, se svými rodiči, povolávací lístek do Terezína. No a vznik protektorátu, vy jste říkal, stále jste byl mladý člověk, teenager, dá se říct. Rozuměl jste tomu pozadí, co se to vlastně děje? Vzhledem k tomu, že můj otec byl, jak se říká, homo politicus a debaty politické byly něčem naprosto přirozeným u nás doma, tak jako se někdo baví, já nevím, při obědě o tom, jak mu to chutná, tak my jsme se bavili velmi často o politice. Takže jsem toho poměrně dost věděl, věděl jsem přesně, co to znamená nacismus a i co nám hrozí z téhleté strany. Takže byl jsem na to, dá se říct, připraven, pokud na něco takového člověk může být připraven. Už když jsem vás představil divákům, říkal jsem, že jste prošel koncentračními tábory. Vzpomínáte si na to přesně, jak jste se dostal do koncentračních táborů? Jistě, že ten první to byl Terezín, kterému se říkalo ghetto Terezín. Byl to koncentrační tábor, ovšem nebyl to tábor hromadného ničení, jako byly některé další. Ale jeho úkolem bylo koncentrovat, to znamená soustředit Židy židovského původu z Moravy a
z Čech a z části i z Rakouska, z Německa a z některých dalších států na jednom místě. Vytvářel tam zdání takového celkem příjemného řešení takzvané židovské otázky, prostě, že ti lidé tam budou separováni a i když žili za velmi, dá se říct, drsných podmínek, tak jim tam nehrozil žádné bezprostřední nebezpečí. Rozhodně nebyli ohroženi na životě, v Terezíně se až na dvě výjimky nepopravovalo, tedy myslím v terezínském getu. A tam jsem byl téměř 2 roky. Dělal jsem tam kde co, kopal jsem hroby, nejprve jednotlivé, potom od léta 42 už hromadné, poněvadž tam hlavně mezi starými lidmi byla obrovská úmrtnost. Tam bylo pochováno nebo v krematoriu spáleno asi 35 tisíc lidí, to znamená prakticky čtvrtina toho celkového počtu, který Terezínem prošel. Na podobné práce dokonce ke konci jsem měl to štěstí, že jsem se dostal jako pomocník do kuchyně, to bylo výborné, poněvadž už jsem byl příliš hubený, jak říkala moje maminka. Tam byl většinou každý hubený. A měl jsem jedno velikánské štěstí, já jsem se vždycky zajímal o literaturu a o divadlo a takové věci. Tam jsem se seznámil se spoustou profesionálních umělců a poněvadž se tam vyplňoval volný čas mezi mladými lidmi, recitacemi, pokusy o divadlo, potom, když přišli profesionálové, tak dokonce normálně inscenování celé řady věcí a měl jsem to štěstí, že jsem asi u 2 nebo 3 těch režisérů našel místečko, prostě nějakou roli, tu větší, tu menší a tam vlastně začala moje životní dráha, která tam jsem prostě se rozhodl, že až to všechno skončí, že chci být hercem. Já, jestli se můžu zeptat, v únoru nás opustil spisovatel Arnoš Lustig, který rovněž pobýval v Terezíně. Zda jste se s ním setkal? Arnoš Lustig byl o 3 roky mladší než já, takže já jsem byl už normálně mezi v těch kasárnách mezi dospělými, kdežto Arnoš Lustig byl, on je 26. ročník, byl ještě v takzvaném Jugendheimu, tedy dětském nebo mládežnickém domově. Takže já jsem se tam s ním nepotkal, poněvadž to bylo ty pouhé 3 roky vlastně znamenaly generační předěl. Vy jste byl i v Osvětimi. Ano, v 44. roce jsem spadl, jak se říká, do jednoho transportu. Totiž v Terezíně vlastně to nejhorší, co tam bylo, to nebyl nedostatek jídla a špatné ubytování, kdy v takovéhle místnosti, v jaké dnes sedíme, spalo 20 lidí na kavalcích. Ta největší metla to byly transporty do Polska, transporty na východ, transporty kamsi. Nikdo nevěděl kam, žádná zpráva od nich nikdy nepřišla a prostě dostat se do transportu, to bylo to nejhorší, co tam člověka mohlo potkat. Já jsem měl to štěstí, že jsem se dostal až začátkem 44. roku do jednoho z takových transportů. To se konalo prostřednictvím vagónu pro dobytek. Takový vagón byl určen pro 15 koní nebo krav a muselo se tam vejít i s nějakými zavazadly 50 lidí. A to se konalo tak, že jednoho dne člověk dostal takový úzký proužek s jeho číslem. Je třeba říct, že v Terezíně a potom v každém koncentračním táboře člověk ztratil jméno, ztratil svoji identitu, změnil se v číslo, tím byl vyvoláván, tím se také musel hlásit, no a tak moje číslo prostě se dostalo do jednoho z těchto transportů.
bylo to velké trauma prostě se dostat do takového transportu, poněvadž jednak byl člověk vydržen z rodiny, já navíc jsem tam měl takovou tu první velkou lásku a i od té mě ten transport odtrhl a v takovémhle prostředí toho nákladního vagónu, ve kterém od dětí po starce bylo těch 50 lidí, dva po cestě zemřeli, staří lidé to byli a jedna stará paní zešílela, bylo to dost traumatizující v tom uzavřeném prostoru, no a asi po přibližně 48, možná 43 hodinách, to už přesně nevím, jsme najednou někde zastavili, rozlétly se ty posuvné dveře v tom vagónu, vlítla tam taková horda podivně oblečených lidí v pruhovaných hadrech s holí v ruce, zvali Raus, Raus, všecko ven, kdo nebyl schopen, tak ho vyhodili z toho vagónu. Octli jsme se v noci na takové rampě, osvícené několika oblukovými lampami. Na té rampě takhle ve dvou řadách stáli muži SS. Někteří měli u nohy psa, všichni měli samopaly, byli ozbrojeni. Seřadili nás, ten náš transport naštěstí nebyl tříděn hned na té rampě, ale až potom. Později seřadili nás a vedli nás takovou spletí cest mezi ostnatými dráty do jednoho oddělení. Tam se otevřely dveře, vrata, přesně řečeno, jednoho bloku. Ten blok to byl takový dlouhý dřevěný barák, kam se vešlo na třípatrových palandách asi 500 lidí do toho jednoho bloku. Tam nás pustili, rozstřídili nás na ta jednotlivá patra. My jsme nechápali ani kde jsme, ani co se děje. Zkuste se vžít do té situace, té noční tmy, kdy jste vyhozen z toho vagonu po té cestě a děje se s vámi tohleto. Kolem vás SS, muži s těmi psy a tak dále, když nás tam dovedli. A když jsme se tam setkali s některými lidmi, kteří tam přišli dřív, které jsme znali z Terezína, a ptali jsme se, kde je ten, o kterém jsme věděli, že jel nějakým předchozím transportem, tak ta odpověď byla vždycky velmi, velmi stručná. Buď tohle gesto palcem k nebi, anebo šli do komína. Co je to jít do komína, to jsme těžko chápali z toho prostého důvodu, že k těmhle účelům komíny v našem vědomí nesloužily. Teprve druhý den, když jsme se podívali z té jedné strany tábora, na které jsme byli, na tu druhou, jsme viděli takové kouřící komíny, z kterých se valil šedý tmavý dým a pochopili jsme, že to neuvěřitelné, co nám ti starší osazenci řekli, že je pravda. Že jsme se prostě octli v místě, kde se průmyslovým způsobem prakticky likvidují lidé. Osvětím byl osvobozen Rudou armádou v lednu 45 a že ten zápach z toho pálení těch lidí a ten černý jakoby oblak z toho dýmu, že zmizel nad Osvětimí až v dubnu 45. Jak to jenom dokumentuje, kolik lidí a jak intenzivně se tam spalovalo? Velmi intenzivně, poněvadž byly doby, zažil jsem tu dobu, kdy zřejmě ta krematoria nestačila to spálit a kdy se prostě mrtvoly pálily v nějakých jamách údajně, politi asfaltem nebo s něčím takovým, prostě to byla doopravdy masová záležitost, tam zahynulo přibližně 1,5 milionu lidí a z nich většina tímhle způsobem. Jistě mnoho vysílením, těžkou prací, nemocemi a tak dále, ale podstatná část zahynula v
plynových komorách a byla tam spálena. On to tedy musel být docela i psychicky traumatizující zážitek. Jak jste dokázal tu hrůzu přežít, nezbláznit se z toho? Samozřejmě byl to traumatizující zážitek. Navíc ještě, poněvadž ve všech z nás hořela prostě jedno otázka. Proč? Za co? Nikdo z nás nebyl k ničemu odsouzen, nikdo z nás nic neudělal. Jenom proto prostě, že někdo se rozhodl, že patříme k podřadné rase, tak se s námi zachází způsobem, který by se nezacházelo ve slušné společnosti ani se zvířaty. Že? Ale pokud jde o to nezbláznit se, podívejte se, lidé jsou různí, mají různé povahy, jsou lidé, kteří prostě jsou skeptici, kteří prostě vidí svoji budoucnost negativně. Byla spousta lidí, kteří když zjistili třeba denní stravu nebo tak, tak si spočítali, že za pár měsíců to musí člověka totálně vysílit, že se to absolutně nedá přežít, i kdyby k násilné smrti nedošlo. Byli lidi ovšem, a já měl to štěstí, že jsem k ním patřil, kteří říkali, že se to musí přežít. A já jsem strašně moc se chtěl s tou slečnou, která zůstala v Terezíně, v tu dobu ještě potkat. To taky pomáhlo. Setkal jste se s ní? Slečna měla taky takový krásný příběh. Ta se až v říjnu dostala přes Osvětim, ale tam v té době už se, nebo v listopadu dokonce, v té době už se neplynovalo, v té době už se připravovala likvidace toho tábora, takže ona tam prošla jenom, když se přiblížila tam ta fronta, tak taky byli seřazeni prostě a vyšli na takový pochod, jenže tam bylo 7 holek takových, kurážních, mezi nimi i ta dívka, o které je řeč, a ty se je na tom pochodu, když už tam byl takový velký chaos, blížila se fronta, tak se v té jedné stodole, kde byli přes noc, zahrabali do slámy nebo do sena nebo do čeho a nenastoupili, abych to zestručnil po velmi dobrodružných záležitostech, se ty holky v lednu 45 dostali do Prahy. Domnívali se, že bude za 3 dny po válce, takže se schovávali všelijak. Poněvadž o mě všechno věděla, tak se spojila s mými příbuznými, kteří v Praze zůstali a žili. A chtěla vědět, jestli o mě mají nějaké zprávy, a dala jim svoji adresu. Takže já, když jsem se vrátil, tak jsem šel za tím nejbližším svým příbuzným, tak mě řekl, jo, Sofie, máš tady slečnu. A já jsem šel na tu adresu přes celou Prahu. Jsem na té adrese zazvonil. Po chvíli mě otevřela taková už docela normálně vyhlížející holka, už je vlasina, dorostlé. Měla na sobě červené tepláky a na prdelce dírku. To byla ona. Ty 3 pravnoučata, které v současné době mám, ty jsou ze Sasku s touhle slečnou, jako 3. generace. Ale to trvalo nějakou dobu. Já bych se vás chtěl zeptat, pane Eliáši, vy jste byl jedináček, nebo jste měl sourozence? Ne, já jsem měl staršího bratra, který v tom 38. roce maturoval a byl přijat na Filozofickou fakultu Karlovy univerzity. Ovšem během roku on musel opustit tohleto studium, zůstal mu potom pouze index a ten jsem mu potom po mnoha letech jako památku vlastně přivez do Ameriky, když jsem ho po spoustě let potom navštívil. Vy jste říkal, že jste spadl do toho transportu v Terezíně. Jak to dopadlo s vašimi blízkými?
Bratr šel tím též transportem. Šli jsme spolu. Rodiče zůstali v Osvětimi a co já řadu nějakých stříčků, tetiček, bratranců a sestřenic. A rodiče skončili v plynové komoře, vím přesně kterým transportem odjeli do Osvětimi. Byl to jeden z posledních transportů v říjnu roku 44. A stejně tak podstatná část mé rodiny. Setkal jsem se po válce asi s dvěmi sestřenicemi a jedním bratrancem. To byli v tom případě toho bratrance, to byli lidé, kteří žili v takzvaném smíšeném manželství. To znamená, že jeden z partnerů nebyl neáriec, a tak prostě nemusel jít. Byl různě omezován, ale neměl tenhle ten osud, který potkal třeba mé rodiče a mě a bratra. A myslím, že to je asi tak vyčerpávající z tohle hlediska. Fakt je ten, že nemám v tomhletom státě hrob, na který bych mohl položit kytičku a říct, to je moje rodina. Vzpomínáte si ještě na moment osvobození a závěru války, kde jste tento moment prožil a jaké pocity jste při tom cítil? Abych vysvětlil, jak jsem se dostal k tomu místu, kde jsem zažil konec války, tak musím říct, že v dubnu 44, když už se blížila fronta, bylo slyšet hřmění děl a tak dál, takže jednou ráno místo, abychom šli do továrny, tak se udělalo čajný zad. Předtím každý dostal, myslím, 2 fasunky chleba, což bylo dohromady asi 40 nebo 50 deka. A vyšli jsme na opačnou stranu. Později se tomu říkalo pochod smrti. Byl to prostě od někud nikam, poněvadž jak se měnila fronta, tak se taky měnila ta trasa toho našeho pochodu. Asi po 3 týdnech jsme došli do Varnsdorfu, tady zdaleka už ne všichni samozřejmě, poněvadž spousta lidí ten pochod nevydrželo, padlo a byli zastřeleni, ale došli jsme do Varnsdorfu, to byla tenkrát ještě říše. Odtamtud jsme byli na otevřených vagónech transportováni do Litoměřic. Také z Varnsdorfu do Litoměřic, na mapě je to kousínek, ale jeli jsme to zase 2 dny a 2 noci. A odtamtud z Litoměřic tam ten, kdo ještě chodil, to byla asi 1/4 z toho původního počtu, tak byl seřazen. Přešli jsme most, který přes Ohři, který tvořil protektorátní hranici, a za mostem jsme zjistili, že jdeme bez SS-manů, bez doprovodu odbrojeného. Šli jsme dál směrem na Terezín, proti nám přijelo během nějaké doby auto Červeného kříže, řeklo nám, že v Terezíně už vládne Červený kříž, že tam není koncentrák, není tam ghetto, že v Praze je revoluce, abychom došli prostě, že na nás čekají a budeme svobodní, což se stalo. A byl také přitom s váma váš bratr? Ne. Můj bratr byl na tom fyzicky daleko hůř než já. Ten skončil na té Marotce. Až v červnu 45. roku, když jsme pomáhali v takovém sběrném špitále v Praze proti lékařskému domu, který tam byl zřízen pro tyhle navrátilce, když jsme pomáhali sestrám sloužit noční služby, poněvadž personál byl dobrovolný, bylo ho málo, tak jednou večer, když mě ta sestřička seznamovala s tím, kdo přibyl a co by mohl potřebovat a tak dále, jsem na jedné posteli našel takového něco, takovou kostřičku potaženou kůží, abych tak řekl. A poněvadž my jsme s Osvětimi byli tetováni za sebou, já měl A2026, bratr měl A2025, tak jsem se mu podíval na ruku a zjistil jsem, že tam mám bratra. Takže taková to byla
musela být silný okamžik. Taková to byla story. Je zajímavý, bratr byl na tom tak špatně, že si to nepamatoval vůbec. A teprve po spoustě let, v 81. roce, když jsem za ním přijel do Ameriky, tak se mě ptal, poslouchej, jak my jsme se vlastně po té válce setkali. Tak jsem mu to řekl. Mě by ještě zajímalo, zpátky ten pohled k těm SS-manům, jak oni se k vám chovali? Já totiž předpokládám, že tam byli asi i lidé, kteří to násilí přeci nemuseli mít v genech. Přeci jenom byli to lidé, kteří poslouchali své nadřízené? Podívejte se. Uniforma samozřejmě může člověka změnit, jeho chování, ale nemůže ho podle mého názoru proměnit zásadně. Člověk, který měl sadistické sklony a dal se prostě dobrovolník trupní SS s vědomím, že bude nad někým vládnout a někoho ovládat, to byl většinou prostě člověk, který měl větší či menší míru sadistických sklonů a ty na těch vězních uplatňoval, poněvadž on byl ten mocný. Ne? Ale byla tam taky spousta lidí, kteří tam vůbec nebyli dobrovolně. Já jsem ve Schwarzheide měl možnost se seznámit s jedním mladým SS-manem. To byl nedostudovaný architekt, který byl na začátku druhé světové války povolán do armády a už při polském tažení byl těžce zraněn, nějaký průstřel břichem, takže byl zařazen mezi takzvané Frontunfähig, tedy to je neschopen fronty. Ano. A tihle ti lidé byli zařazováni do strážních útvarů. A poněvadž strážní útvary, konkrétně v lágrech, byly pod velením SS, tak takový ten terčík, který měl předtím na té své čepici, pod důstojnickém, tak zaměnil za tu umrlčí lebku, takzvaný Totenkopf, a stal se SS-manem. A to byl velmi slušný člověk, který spíš hlídal, aby nás nějaký ten méně slušný neviděl nepracovat, ten spíš prostě nás ochraňoval v tomhle smyslu, a když mohl a měl, tak někde nechal ležet ten kus chleba. Moc se s námi nevybavoval, protože to pro něj bylo riskantní, ale tohle to jsem se o něm dověděl, jak on se k té strážní službě dostal. A byli prostě lidé různí, jak mezi vězni, tak mezi dozorci. Pochopitelně lidé, kteří byli přesvědčeni o nadřazenosti své rasy germánské, a kteří byli přesvědčeni o tom, že všichni ostatní jsou podlidé, takzvaní neárijci zvlášť, bez ohledu na to, jestli byli věřící nebo nevěřící. Tihleti lidé tam šli mimo jiné proto, aby ukojili ty svoje vášně, a to byly ošklivé vášně. Mm-hmm. Jaký máte názor na lidi, kteří holokaust zpochybňují? Že z nějakých důvodů, ty mohou být různé, nechtějí vědět. Ten, kdo se chce přesvědčit, jestli to, co se stalo, se skutečně stalo, má proto možnosti, má proto nespochybnitelné důkazy. Když přesto tu skutečnost pochybňuje, to znamená, že nechce vědět z nějakého důvodu. Buď proto, že mu to jeho přesvědčení je totožné, je blízké tomu nacionálnímu socialismu, a připomínání těchhletěch hrůz mu samozřejmě politicky nevyhovuje, nebo že sám je vnitřně rasistou názorově, který prostě nepochopil, že si tatínka a maminku nikdo nevybírá, že si nevybírá zem, v které se narodí, ani barvu pleti, že jestli on je náhodou bílý nebo černý, že je to náhoda. Tihle ti lidé prostě se k tomu hlásit nechtějí, poněvadž jim to nevychopují. Pár let po ukončení války v 50. letech nebo 60. letech ta společnost, měli k vám
ti lidé úctu jako k člověku, který prošel koncentračními tábory? Úctu? Já se domnívám, že tohle to celkem nehrálo roli. Já jsem se s tím nikdy moc nechlubil, samozřejmě šídlo v pytli neutají, dřív nebo později se to lidé dověděli, ale já jsem se snažil, poněvadž jsem se vždycky cítil Čechem, měl jsem takové to vlastenecké vychování od rodičů, že jsem jako kluk jsem byl sokolský člen Sokola a tak dál. A my jsme se snažili žít jako všichni občané. Mé děti se o tom, jak skončili jejich prarodiče, i když se na to ptali, poněvadž jim bylo divné, jestli na to, že nemají babičku a dědečka, když ty ostatní jezdili na prázdniny k ním na vesnici třeba, a dcera chtěla vědět, proč neumím to číslo, co mám na ruce. A tak, ale my jsme se prostě snažili prostě od toho otáhnout a byli už v pubertě, když jsme je vzali do Osvětimi jednou. Řekli jsme jim, tak tady skončili vaši prarodiče a seznámili jsme je s tím, jak to prostě tenkrát v rodině vypadalo. A jinak jsme se snažili tohleto všechno zasklít, potlačit. Já sám jsem o tom nemluvil 40 let. A teprve po 89. roce, když jsem v Ostravě viděl nějakou tu tenkrát Národní stranu, nebo co to, Národní odpor, nebo co to bylo, prostě si o nějakém svátku zase šli za vlajkou a řvali cikáni do plynu, židi do plynu, v životě žádného neviděli, žida myslím, poněvadž jich tady moc není. A tak jsem si řekl, to snad není pravda. Proti tomu je nutné něco dělat a od té doby teprve chodím, pokud jsem pozván, na školy a vyprávím jim přibližně to, co jsem řekl teď vám. To znamená, co to ve svých důsledcích je nacismus nebo nacionální socialismus, prostě to, co se skrývá většinou za těmi se skupeními. Vy jste, pane Eliáši, zmínil, že jste byl členem Sokola. Podařilo se vám cvičit na nějakém sokolském sletu? Ano, cvičil jsem jako žák ještě před Tomášem Garrigue Masarykem v roce 1932. Mně bylo 9. Moc jsem na to si vždycky vzpomínal a tak se to uchovalo do dneška, taková ta postava velebná. Já jsem měl to štěstí, že jsem byl v předních řadách na tom obrovském starohovském stadionu a ta postava v těch bílých šatech tenkrát s kloboukem, to byl pan prezident Masaryk, byl jsem na to patřičně hrdý. Velkou část svého života jste prožil v Ostravě. Co vás do Ostravy přivedlo? Práce. Já jsem byl předtím v Písku, kde bylo divadlo, potom jsem byl asi 6 nebo 7 let v Českých Budějovicích, v tamním krajském divadle a byl jsem tam rád, Jižní Čechy jsou krásný kraj, ale tam se potom vyměnil ředitel v tom divadle, přestalo mě to nějak konvenovat, to už také jsem měl dvě děti v té době. A poněvadž jsem shodou okolností dostal nabídku od ostravského divadla Petra Bezruče s bytem, to bylo důležité, poněvadž už jsme byli 4, tak jsem ji rád přijal. Přijeli jsme do Ostravy a zjistil jsem, že je to zaprášené, šedivé, ošklivé město. A já jsem říkal, tady snad vydržím jen tu jednu sezónu. No a tak se ten jeden rok protáhl na 55. A vy jste dokonce divadlu Petra Bezruče řediteloval. A z té funkce jste odstoupil. No, asi 5 let jsem řediteloval nezaviněně. Dělal jsem ji nerad, jednak protože mě to
odvádělo od toho, co jsem dělal rád, to znamená hrát divadlo, měl jsem na to podstatně méně času. Za druhé, požadavky herců, především takové skupiny mladých lidí, která k nám přišla z Prahy, z Akademie muzických umění, s nimi byla řada dnes známých lidí, režisér Kačer, Petr Čepek, Jirka Hrzán, Kodet, a to dnes prostě známých a mnohdy už zesnulých herců, tak tam měla určité názory na divadlo, s kterými jsem sympatizoval, ale které byly dost odlišné od názorů na poslání divadla, které měly nadřízené orgány, to znamená Krajský národní výbor, Krajský výbor strany. A ty si to představovali dost jinak. No a ředitel teď, který byl prostě mezi těmito dvěma tlaky, tak to bylo to pověstné zrno mezi mlýnskými kameny, jak se říká, a tak prostě jsem říkal, tohle to se nedá vydržet dlouho. Po 4 letech jsem dal výpověď, ta nebyla přijata, dokud si nenajdu zástupce, tak jsem si posledně během roku našel zástupce a po 5 letech jsem divadlo opustil. Šel jsem do Ostravské televize jako redaktor, později jako vedoucí redakce zábavného vysílání, a tam jsem byl až do roku 1969, kdy jsem musel z tohohle postu odejít, poněvadž jsem se podílel na vysílání v roce 1968 po vstupu sovětských vojsk a na takzvaném Pražském jaru. Ano, to jsem se dočetl, že vlastně vy jste byl na základě těch svých hereckých zkušeností vybrán jako, řekněme, záložní moderátor, kdy jste moderoval vysílání v roce 1968 při sovětském obsazování? No, to byla shoda okolností. To ráno jsme se sešli, těch několik vedoucích pracovníků bylo povoláno na schůzi k řediteli, bylo rozhodnuto vysílat, ovšem nikdo nevěděl co, nebyly připravené texty, nebyly instrukce a tak dál, ale volali lidé, proč jsou temné obrazovky, proč nevysíláme a tak dál. Tak bylo rozhodnuto, že budeme vysílat. Ze studia to nešlo, předtím stály 2 tanky, nebo před tedy budovou televizní. A tak jsme se rozhodli, že budeme vysílat přímo z vysílače z Hošťálkovic. No a shodou okolností, poněvadž jsem jako herec a taky už trochu tenkrát to, čemu se dnes říká moderátor, to se tenkrát ten název neexistoval. Hlasatel? No, hlasatel byl trochu něco jiného, ten hlásil z připravených textů, kdežto moderátor si musí prostě ten text nějakým způsobem vytvořit. Ten ví většinou o čem, ale jak, to už záleží na něm. A tak poněvadž jsem toho byl mocen a jako redaktor jsem byl povinen umět formulovat věci, tak bylo rozhodnuto, že tam pojedu já. Potom ještě tam za mnou druhý a třetí den přišli další 2 kolegové. No a tím se to stalo, že se člověk stal tenkrát jaksi evropsky známým. Moje dcera, která byla v tu dobu jako au pair v Anglii, aby se naučila řeč, tak zjistila v Oxfordu v televizi, viděla tátu na obrazovce, poněvadž to naše vysílání snímala Vídeň a hned to posílala do celé Evropy samozřejmě. Já tak říkala, hele, táta se zas do něčeho namočil, tak asi takhle. Když jste říkal, že byl váš bratr součástí týmu, nebo pracoval spolu s Pavlem Tigridem v Rádiu Svobodná Evropa, měl jste se svým bratrem kontakt? Byl vám umožněn? Umožněn? Ne. Naopak. Ale On se dostal vůbec do té Svobodné Evropy? Uměl řeči německy a anglicky dobře. A tak se přihlásil jako překladatel do tiskové agentury United Press, která měla tenkrát v Praze na Příkopě svou
expozitúru. No a tam pracoval, on, já jsem byl tenkrát celkem velmi levicově zaměřen na základě té válečné minulosti. On byl tomuhle tomu, k téhleté ideologii vždy skeptický. Nelíbilo se mu to. Já jsem chápal celkem to jeho stanovisko, poněvadž on byl vzdělanější podstatně než já. A upozorňoval mě na celou řadu věcí, o kterých jsem netušil, třeba o moskevských procesech, které byly, a všechny tyhle záležitosti, o kterých oficiální naše propaganda nepsala, a já jsem historické zkušenosti tohoto toho druhu neměl. Pro mě prostě jaksi ta idea té rovnosti lidí byla velmi sympatická. Já teprve postupně v 50. letech při procesech, které byly už i poněkud antisemitické, kdy celá ta partie lidí kolem Slánského se zdůrazňoval jejich židovský původ a tak dál, tak jsem pochopil, že ta rovnost je sice v teorii, ale v praxi, že se věru nepraktikuje, a tak postupně člověk přecházel myšlenkově na tu druhou stranu, a to také mě vedlo k naprostému odmítnutí sovětské okupace a k fandění tomu, čemu se říkalo Pražské jaro. Pro mě to byl přirozený vývoj, ale abych zodpověděl na tu otázku, do svobodné Evropy se dostal tak, že on se znal s Pavlem Tigridem. On mu byl dokonce v Německu, poněvadž jeho slečna tam odjela časem za ním a brali se tam, a on jim byl jako svatební svědek. A potom z Německa, poněvadž on tam nechtěl trvale být, z Německa odjel do Ameriky, kde pracoval někde u pásu. Když se tam začala utvářet svobodná Evropa, tak pokud vím, Pavel Tigrid ho doporučil panu Peroutkovi, který tenkrát od toho byl šéfem, byl přijat, a tuším od toho 50. roku, vlastně od založení svobodné Evropy až do 81., tedy 31 let, kdy šel do důchodu, byl redaktorem, dokonce na klidní dobu náměstkem ředitele, a starší posluchači, nebo dnes už staří posluchači ho mohli poznat, když z New Yorku se hlásí Zdeněk Černý. Měl na starosti zahraniční vysílání z New Yorkské redakce. Jak jste vnímal ten fakt, že jste byl pronásledován jednou totalitou a po letech zase druhou totalitou? Nebyl jste znechucen životem? Proč? Naopak. Já považuji svůj život přes všechny tyhle ty peripetie za velmi šťastný. Byl jsem ženat 60 let s ženou, kterou jsem miloval, a byl jsem milován. Měl jsem s ní dvě děti, které mám, ona bohužel už pátý rok nežije, s nimiž si velmi dobře rozumím. Měl jsem, ty dvě děti se vdaly a měly tři vnoučata, které mám strašně rád, a už je tady další generace těch pravnoučat mezi 1. a 11. rokem, a tak proč bych měl být znechucen? No a když se podíváte na těch uplynulých více než 80 let zpětně, připadáte si, že je dnešní doba, třeba dejme tomu právě těch posledních 20 let, nejsvobodnější z celého života, co jste prožil? Nejsvobodnější v jistém slova smyslu jistě ano. V žádném z těch předchozích režimů člověk nemohl svobodně a zcela beztrestně hlásit svoje názory, aniž by riskoval nějaký postih. Naproti tomu samozřejmě chápu, že mnozí lidé, kteří se za těch minulých režimů
ať už tím, že se připojili za války k Němcům, anebo že to prostě byli zcela oddaní členové komunistické strany, nemyslím oddaní ideově, ale oddaní tedy prakticky, že těm se vede hůř a mají tudíž o tomhletom zřízení své pochybnosti, já je mám taky. Je 101 věc, která se mě na tomto zřízení nelíbí. A zcela jistě nejsem sám. Ale pokud jde o pocit svobody, pocit, že mohu dělat to, co chci, a pokud to prostě není v rozporu se zákonem, že se mi nemůže nic stát, tak svobodný jsem se nikdy předtím necítil. No, to přeci muselo být hrozně těžké. Spousta lidí říká, že si mysleli, že za jejich života už nepřijde 89. rok. Já jsem o tom příliš neuvažoval. Nikdy jsem prostě neměl žádné prognózy do budoucna, ani optimistické, ani pesimistické. Snažil jsem se nějakým způsobem žít tak, jak mi to ta která doba dovolovala. Je pravda, že jsem nesměl do televize. Je pravda, že jsem nesměl do rádia. Já jsem našel ve schránce asi 5 dní po srpnu cedulku podepsanou Z, tedy svým bratrem, jeho charakteristickým rukopisem. Tam bylo napsáno, spadla klec, postele jsou připraveni. Což byla takový jemný pokyn k emigraci. Hovořili jsme o tom, uvažovali. Ale jednak dcera tenkrát byla přijata na vysokou školu, chtěla být herečkou, to se dá jenom v mateřštině, až na řídké výjimky, to byl jeden důvod. Syn byl na vojně a nemohl by býval jít s námi, to byl druhý důvod. Co se týče mezilidských vztahů a krásy naší země, myslíte si, že byla naše země dříve krásnější než je dnes? Ono to spousta pamětníků říká. To je spousta pohledů. No, vy jste třeba mluvil o té Ostravě, že byla hnusné, šedivé město. Byla. Byla. Vrstvy popílku byly na chodnicích, to ani vaši rodiče snad už nepamatují. Když se člověk podíval ke hvězdám, tak potom musel jít k očaři, poněvadž mu tam nalítala spousta toho svinstva, toho prachu. A dneska je to velmi pohledné město, člověk může uvažovat o architektuře, jestli se mu líbí nebo nelíbí ta moderní, může uvažovat o všem možném, ale ten rozdíl za těch víc jak 50 let, ten je nesporný. Vede to k lepšímu. Jistě. Takže považujete se za Ostraváka dneska? Víceméně ano. Rozhodně jsem tady prožil 2/3 svého života. Jsou tady lidé, kteří kritizují nové stavby, nové silnice, že se z toho stává betonové město, místo, málo zeleně a tak podobně? Ano. Ale titíž lidé mají svá auta a kdyby prostě jako ty silnice nebyly a oni se museli drkocat po nějakých vozovkách, tak by určitě strašlivým způsobem nadávali na ten stát, že pro ně vůbec nic neudělá, že jsme 100 let za opicema, že tam jsou dálnice a že to profrčí za pár hodin a tak dále. To byla ode mě poslední otázka. Já vám moc děkuji za příjemné povídání a děkuji vám, že jste nás tady do tak příjemného prostředí pozval. Děkuji vám za rozhovor. Děkuji, byli jste velmi příjemní hosté. Budu vás doporučovat. Děkuji taky panu Marku Šimoňákovi, profesorovi dějepisu a řediteli Gymnázia Edukanet Ostrava. Děkuji i vám. Já jsem velmi rád, že jsem se mohl zúčastnit natáčení s panem Eliášem a dozvěděl jsem se, pane Eliáši, že zítra máte narozeniny, tak bych vám chtěl popřát hodně zdraví. Děkuji. Za nás, za všechny. Děkuji. Vše nejlepší přeju i já. Dík. A s vámi, diváci, se loučím také. Na viděnou.